Programování je opředeno mýty o tom, pro koho je a pro koho není. Můžete tak pochybovat o tom, zda je pro vás reálné se programování naučit a zda vás může živit. Záleží například na věku? Možná slýcháte, že profesionálové programují od vysoké školy nebo snad od dětství. Má smysl se vůbec o něco pokoušet, pokud je vám přes 30 Programování naštěstí není balet ani hokej a začít se dá opravdu v jakémkoliv věku. Znám mnoho takových, kteří začali nejen po třicíce, ale i po čtyřicíce. Možná ve znalostech nedoženete ty, kteří začali v patnácti, možná nebudete programátorskou megahvězdou, ale normální práci si v pohodě najdete. Na trhu je dost místa pro všechny. Zkušenější programátoři se stejně časem na něco specializují, takže si konkurovat nebudete. Úspěch se odvíjí především od vaší motivace a od toho, kolik času a energie vložíte do učení. Může se zdát, že mladí mají času víc, větší chuť riskovat nebo méně závazků, ale ve skutečnosti to obecně říct nelze. Tyto věci jsou nakonec velmi individuální. Musíte mít talent na techniku, na matematiku. Kromě vysoce specializovaných pozic programátoři při své každodenní práci nic složitého nepočítají. Věda, která za programováním stojí, tedy informatika, má jistě s matematikou mnoho společného, ale v praxi si většinou vystačíte se základy středoškolských počtů a s logickým myšlením. Počítání se při programování používá podobně jako třeba při truhařině. Je lepší, když si místo zkoušení od oka umíte věci správně změřit a navrhnout. Co se týče nějakého talentu, žádné speciální předpoklady nepotřebujete. Programování je spíš řemeslo a více než vrozená genialita vám pomůže píle a trpělivost. Je IT vhodné pro ženy? Určitě ano, Neexistují žádné důvody, proč by tomu tak být nemělo. Osobně znám mnoho úspěšných programátorek. Podle Českého statistického úřadu je v Česku zatím v IT stále jen kolem 10% žen, což je méně než v Turecku, ale existuje mnoho aktivit, které se snaží podmínky pro ženy v tomto oboru zlepšovat. V IT navíc nebývá obtížné domluvit si pružnou pracovní dobu, práci na dálku, nebo snížený úvazek, což se může hodit při snaze kombinovat práci s péčí o dítě. Co vysoká škola? Pokud máte možnost studovat informatiku na vysoké škole, jděte do toho. Absolventi mají na trhu skvělé uplatnění. Budete mít teoretické znalosti a přehled, které se samoukům získávají obtížně. Budete mít možnost dostat se do vysoce specializovaných pozic a programovat samořídící auta nebo pomáhat raketám do vesmíru. Většina firm však do vesmíru nic neposílá a jejich projekty jsou mnohem obyčejnější. Webovky, mobilní apky. Běžnou práci programátora tak zastane stejně dobře samouk jako absolvent vysoké školy. Opět platí, že natrhuje dost místa pro všechny. Důležité je nakonec to, Jakou máte schopnost uplatnit své znalosti v praxi? Na pohovorech firmy zajímá hlavně to, zda umíte něco vytvořit a ne kolik máte knih, kurzů nebo diplomů. Co se v IT opravdu hodí, je angličtina. Mnoho výukových materiálů je pouze anglicky, mnoho firem nebo komunitních projektů je mezinárodních. Můžete se naučit programovat i bez dobré angličtiny, dokonce seženete i práci, ale budete mít handicap, kterým si zavřete přístup k mnoha skvělým příležitostem, jak se vzdělávat nebo na čem pracovat.